Miliony let ležely v zapomnění. Jejich kostry se přetvořily v kámen. Dnes znovu ožívají v originální velikosti v unikátním zábavním parku ve Vyškově. Dinosauři. Největší tvorové v historii planety Země. Objevujte s námi ztracený svět. Dinopark ve Vyškově s 3D kinem v ceně vstupenky. Skutečná výprava do Druhohor pro celou rodinu. Vlakem Dino Express ze zooparku Vyškov. Miliony let ležely v zapomnění. Jejich kostry se přetvořily v kámen. Dnes znovu ožívají v originální velikosti v unikátním zábavním parku ve Vyškově. Dinosauři. Největší tvorové v historii planety Země. Objevujte s námi ztracený svět. Dinopark ve Vyškově s 3D kinem v ceně vstupenky. Skutečná výprava do Druhohor pro celou rodinu. Vlakem Dino Express ze zooparku Vyškov. Miliony let ležely v zapomnění. Jejich kostry se přetvořily v kámen. Dnes znovu ožívají v originální velikosti v unikátním zábavním parku ve Vyškově. Dinosauři. Největší tvorové v historii planety Země. Objevujte s námi ztracený svět. Dinopark ve Vyškově s 3D kinem v ceně vstupenky. Skutečná výprava do Druhohor pro celou rodinu. Vlakem Dino Express ze zooparku Vyškov. Miliony let ležely v zapomnění. Jejich kostry se přetvořily v kámen. Dnes znovu ožívají v originální velikosti v unikátním zábavním parku ve Vyškově. Dinosauři. Největší tvorové v historii planety Země. Objevujte s námi ztracený svět. Dinopark ve Vyškově s 3D kinem v ceně vstupenky. Skutečná výprava do Druhohor pro celou rodinu. Vlakem Dino Express ze zooparku Vyškov. Miliony let ležely v zapomnění. Jejich kostry se přetvořily v kámen. Dnes znovu ožívají v originální velikosti v unikátním zábavním parku ve Vyškově. Dinosauři. Největší tvorové v historii planety Země. Objevujte s námi ztracený svět. Dinopark ve Vyškově s 3D kinem v ceně vstupenky. Skutečná výprava do Druhohor pro celou rodinu. Vlakem Dino Express ze zooparku Vyškov. Miliony let ležely v zapomnění. Jejich kostry se přetvořily v kámen. Dnes znovu ožívají v originální velikosti v unikátním zábavním parku ve Vyškově. Dinosauři. Největší tvorové v historii planety Země. Objevujte s námi ztracený svět. Dinopark ve Vyškově s 3D kinem v ceně vstupenky. Skutečná výprava do Druhohor pro celou rodinu. Vlakem Dino Express ze zooparku Vyškov. Miliony let ležely v zapomnění. Jejich kostry se přetvořily v kámen. Dnes znovu ožívají v originální velikosti v unikátním zábavním parku ve Vyškově. Dinosauři. Největší tvorové v historii planety Země. Objevujte s námi ztracený svět.